Ahoj běžci, já vás zdravím ze studia Body Express ve Vysočanech a se mnou tady sedí Vašek Kain. Vašek Kain je dlouholetý kondiční trenér, má zkušenosti jak s profesionálníma, tak vlastně i s hobby běžcema, kterým dělá jak tréninkový plány, tak vlastně i se jim může postarat o výživu. Ahoj Vašku. Ahoj. Vašku, já jsem se tě chtěla zeptat, co je Body Express Studio a jak to může pomoct nám běžcům? Tak, tady v Body Expressu děláme elektromyostimulaci. Je to pojem, který se používá desetiletí v lékařství, v rehabilitaci, v rekonvalescenci. Jak vám to může pomoct? Může vám to pomoct, s tím víme, že každý den diagnostikujeme u běžců různé svalové disbalance, problémy s pohybovým aparátem a to my tady řešíme. A jak to vlastně celý funguje? Jak to vypadá? Funguje to tak, že vlastně stimulujeme svalstvo za pomocí slabých a velmi častých impulzů. Jsou to impulzy, které jsou tělu vlastní, které si samo tělo vytváří. Akorát je v tom rozdíl, že my ho stimulujeme velmi intenzivně a mnohem intenzivněji, než je schopno to tělo vytvořit samo. Takže vlastně, když to tak vezmu, tak je to, dejme tomu, o něco rychlejší, než když budu chodit do posilovny. Určitě a hlavně je to komplexnější. Víme, že máme na těle přes 600 svalů, a já v dnešní době neznám nic, co dokáže v jeden moment zapojit téměř kompletně všechny svaly na tom těle. A je to jako doplněk posilovně, anebo to tu posilovnu třeba nahradí, nebo to posilování běžců? Tak, pro někoho je to doplněk, někomu to nahradí. Jo? Tím, že je to velmi intenzivní trénink a zapojíme kompletně celé tělo, tak víme, že doba té superkompenzace, to znamená regenerace, trvá 6 až 7 dní. Jo, to znamená, tento trénink lze opravdu aplikovat jednou za týden a pro běžce, sportov nebo pro lidi, kteří nemají časové možnosti pravidelně a často sportovat, je to pro ně řešení. Mm-hmm. Jo, pro běžce, pro aktivní lidi je to spíše jako doplněk kompenzace těch svalových disbalancí, zvyšování svalové síly. Jo, pořád razíme ten přístup, že by to měl být doplněk k tomu, aby se vám dělaly ty sportovní aktivity, které máte rádi, dobře. A když říkáš, že to může být i doplněk, tak když já půjdu do posilovny, tak buď můžu zvolit nějaký kruhový trénink, anebo se vlastně můžu rozdělit trénink na určitý svalový partie, nebo na určitou část toho těla. Existuje to tady taky, anebo opravdu při každém tréninku procvičíš celé tělo? Když půjdete do posilovny, musíte jít 4x, 5x do týdne, abyste procvičili téměř celé tělo. A teď se nebavíme o velkých svalových skupinách, které procvičíte vlastně na těch strojích. Ale bavíme se o svalech, kterých je přes 600. Hluboký svalstvo, zádový, svaly pánevního dna. A to v jeden trénink nemáte šanci zapojit, aktivovat a posílit. Jo? Tady v jeden moment vlastně během 20 minut zapojíme naraz téměř všechny svaly. Mluvíme o 95%, těch 5% jsou vlastně mimický svaly, i když klientům to umíme taky zapojit. Jak často by člověk měl teda chodit na Body Express? Říkáme jednou týdně. Máme tady několik procedur, jsou tam možnosti potom, kdy je možný chodit dvakrát. Jsou to procedury, které pracují trošičku na jiných principech, ale na té aktivaci, na ten základní silový program můžu absolvovat jednou za týden. My jsme se tady vlastně před začátkem toho rozhovoru bavili, že vlastně kromě posilování celého těla, tak dokážete pomáhat i s bolestma. Velmi často za náma chodí lidi, kteří mají akutní blokády, jdou k lékařům, dostanou klasický opich, kortikoidy, auliny, suchý teplo, ibalginy a stejně jim to nepomáhá. Máme otevřen vlastně čtvrt roku a už jsme takhle pomohli x případům, kdy jsme po pár procedurách je vrátili do aktivního pohybu. Je nějaký případ, kdy tadyhle to cvičení není vhodný? Jsou tam určitě nějaké kontraindikace. Celková kontraindikace je kardiostimulátor a těhotenství. A pak jsou tam další částečné kontraindikace, kdy je potřeba souhlas lékaře. Tam někdy narážíme, protože kolikrát lékaři nejsou obeznámení s tou elektrostimulací. Jo? A jsou tam dva protipóly. Edukovaní lékaři podpoří, někteří prostě zakážou, ale nechávám tam odborné hledisko lékařů. My jsme se i bavili vlastně o tom, že tenhle ten typ cvičení může pomoct i s hubnutím. Pořád se bavíme o jednou týdně.
pořád bavíme o jednom týdně. Vlastně tady ta procedura, ta elektrostimulace zvyšuje nebo podporuje tvorbu aktivní tělesní hmoty. Jo? Tam se odehrává ta látková přeměna, ten metabolismus, který vlastně v kontextu potom, když tělo pracuje v tom zvýšeném metabolismu, tak potom vlastně v uvozovkách požírá ten tuk a člověk hubne. Nehubne tolik na váze, ale hubne z hlediska přeměny poměru aktivní hmoty a té tukové tkáně. Mm-hmm. Takže je to vhodný i třeba pro obézní? Určitě, jo. Určitě, protože vlastně i tady ta celá procedura je pohybově nenáročná, není náročná na pohybový aparát, takže máme tu i jak obézní, máme tu i jedince staršího věku, důchodového věku, takže opravdu to má pokrytí veliký. Mm-hmm. A za jak dlouho jsou vidět první výsledky? No, překvapivě rychle. My jsme byli sami překvapení. Vašku, prozraď mi, kolik ty se zhubnul. Já jsem nezhubnul. Já jsem za šest týdnů přibral 1,5 kg aktivní tělesní hmoty. Výborně, tak to je správně. Jo. Ale ty výsledky jsou opravdu senzační a já jsem byl překvapený, že vlastně v oblasti sportu se pohybuju přes 10 let a nikdy jsem neměl s klientem tak rychlé výsledky. Mm-hmm. Jo, už po pár procedurách, po 5, po 6, oni nám utahují pásky, ulevuje se jim od bolestí zad, říkají, že jsou flexibilnější, ohebnější. A prostě je to skvělý. Máme tady plnou tabuli teďka za 2 měsíce spokojených klientů, je to úplně boží. Aha. A mě ještě zajímá, když jsme se bavili o těch profesionálních sportovcích, máte teďka, jako chodí sem nějaký někdo z profesionálních sportovců v tuhle chvíli? Momentálně ne. Ono samozřejmě potom něco jiného je aplikovat tuto metodu pro hobíky, kteří si jdou jednou, dvakrát týdně zatrénovat a potom aplikovat to do tréninkových procesů profi sportovců. Tam už to chce opravdu alchymii, jak to zakomponovat do toho týdenního mikrocyklu, mezicyklu, ročního, aby tam nešlo k přetrénování a podobně. Mm-hmm. A ještě mám jeden dotaz a to je cvičení v Body Expressu, řeknu, pro děti. Od kdy můžou na to vlastně děti chodit nebo člověk? Tak je tam určitá taková věková hranice, říká 14, 15, 16 let. Jo? Mm-hmm. Zase záleží na vyvinutosti toho jedince, toho dítěte. Jo? Ale snažíme se prostě, aby ta věková kategorie byla určitě 15, 16 plus. Mm-hmm. No tak jo, tak moc děkuju, Vašku. Doufám, že to není naposledy, co se tady vidíme. Určitě ne. A já bych vás všichni chtěla pozvat, abyste si to přišli vyzkoušet a kontakt najdete vlastně tady od náma. Budeme se těšit. Díky. Měj se. Ahoj. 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 Ahoj.